Máte pár tisíc? Nebo máte pár milionů? Investujte přímo do zaběhlých firem a mějte podíl na jejich ziscích. Na portálu www.bam.place se setkávají podnikatelé a investoři. Jako třeba pan Karel, který vlastní zavedenou výrobní firmu. Má zakázky a rád by rozšířil výrobu. Jenže na to potřebuje finance. Na www.bam.place se seznamuje s investory. Uzavírá s nimi online smlouvu o tichém společenství. Investoři vkládají peníze přímo do jeho podnikání, stávají se pasivními podnikateli. Pan Karel jim každý rok vyplácí podíl ze zisku firmy. Díky tomu mají výrazně vyšší výnos než u běžných investičních nástrojů. Vše je jen na jeden klik, tedy jednoduché sjednání, jednoduchá kontrola a ukončení investování. Další výhodou je vysoké bezpečí a zajištění investovaných prostředků. Investujte tam, kam mohli doposud jen ty největší a nejúspěšnější investoři. Díky portálu www.bam.place nyní můžete i vy.